Minulé úterý se konala v číhošském kostele mše za pátera Josefa Toufara. Toho umlátili příslušníci STB v roce 1950, poté, co jeho farníci viděli pohyb křížku na oltáři. Režim z něho udělal podvodníka, který se pouťovými triky snaží přitáhnout lidi do kostela. K případu se vrací kniha Miloše Doležala, který se pokusil sestavit portrét oblíbeného kněze. Vydalo ji jedno malé nakladatelství na Vysočině, když ji předtím odmítli pražští nakladatelé. Stala se nejen bestsellerem, ale i knihou roku v anketě Lidových novin. Příběh odvážného kněze v soukolí zla zůstává zkrátka stále živý. Více David Macháček. Jak dlouho jste se neviděli, paní Fialová? No, Máňo, od školy snad, viď. Viděli jsme, no jak jsme sem chodili do kostela, tak ne od školy, po škole jsme se viděli, to jo. Ale... No já jsem teda sem, no. Ani nevím, že jsi ve Zručí, to mi nikdo neřek. O třetí adventní neděli se v roce 1949 na oltáři kostela v Číhošti pohnul dřevěný kříž. Neobvyklý a dosud nevysvětlený úkaz tehdy vidělo 19 svědků. Libuše Fialová a Marie Pajerová patří mezi ně. Tehdy jim bylo necelých 20 let. Růza, přijdeš sem někdy do kostela, když seš bez Slavici. Nemůžu to vůbec poznat. Nemůžeš to poznat, no. Oni mají ty voltářičky. Kdeč to všechno je? Oni mají ty voltářičky někde na opravě. Ale už prosím tak strašně tě, jeden, druhej. No. Marie Pajerová a Libuše Fialová se minulý týden v Číhošti znovu setkali po více než půl století. Vrátili se na stejné místo, ze kterého tehdy 11. prosince 1949 poslouchali kázání Josefa Toufara a odkud pozorovali pohyb kříže. Tak teďka takhle jsem asi protřela oči. Říkám, co to? Hejbal se křížek nebo co to bylo? No tak mně se mi asi něco zdálo. A teď po vsi se to začalo taky ne, v té... Já jsem vůbec byla z toho... Až potom teda, když se to člověk dozvěděl, tak byl z toho zděšený, že to něco viděl. Odhalováním pravdy o číhošťském zázraku se zabývá spisovatel Miloš Doležal. Archivní dokumenty prohledává už 20 let. V podstatě mě zásadně iniciovala návštěva tady v Číhošti v roce 88, když jsem sem přijel jako student. Jistou výhodou bylo, že tehdy žila velká většina ještě svědků, důležitých svědků, pamětníků, kteří byli ve výborné pamětnické kondici. Z tehdejších 19 očitých svědků zázraku dnes žije necelá polovina a žádný z nich své svědectví nikdy neodvolal. Normálně jsem se dívala na Toufara, ale viděla jsem to prostě, že ten křížek se pohnul třeba nalevo, napravo, už si nepamatuju, jestli jednou tam a jednou tam, to si nepamatuju. No a tím to skončilo. Tak jsem říkala kamarádce, dívej se, hejbá se křížek. No a ona už teda neviděla nic a já už tady taky nic. Strašně jsem zalekla, co to vlastně má znamenat. A už jsem ani potom neposlouchala. Prostě jsem z toho byla... Člověka to překvapí, no. Něco říkal, zde ve svatostánku je váš spasitel. No tak jsem se podívala a on se začal křížek pohybovat. Třikrát tam a třikrát nazpátek. Pomaloučku pohybovat, no. Pro věřící z celé republiky se číhošťský kostel stal poutním místem a pro komunistický režim pohyb křížku záminkou, jak začít likvidovat katolickou církev. My jsme tehdy měli zájem na tom, aby Toufarův případ byl projednán veřejně a aby na tom bylo ukázáno občanstvu, jakých podvodů je církev schopna. Oni počítali s tím, že faráře Josefa Toufara postaví před soud a že s ním budou organizovat nějaký monster proces, kde se přizná, že to zinscenoval a že to bylo na popud Vatikánu a že to bylo proto, aby jaksi podryl důvěru
nastupující socialistickou společnost, komunistickou stranu a tak dále a tak dále. Je pravda posuzováno dnešníma očima, že zatčení Toufara bylo protizákonné. Nebyly žádné důkazy v době zatčení o jeho trestné činnosti. S prokurátorem rovněž o této věci nikdo nejednal, ale tak se to běžně dělalo. V podstatě nešlo ani tak o zatčení, jako spíš o únos bez zatykače. Páter Toufar byl estebáky podvodně vylákán před faru, tam ho čapli, hodili do auta a jeli s ním sem nad Číhož na křižovatku. Takže tady po silnici od Číhoště přivezli Josefa Toufara sem. Ano, a tady ho přeložili jako kus slámy do auta pražských estebáků a odtud ho rychle valili do Valdic u Jičína k prvnímu výslechu. Kdy to proběhlo tam? Bylo to v podvečer 28. ledna 1950. Následoval měsíc brutálních výslechů, při kterých se příslušníci státní bezpečnosti snažili z Josefa Toufara vymlátit přiznání, že ve skutečnosti hýbal křížkem on sám pomocí systému lanek a pružin. Myslím, že v úterý jsme si vzali spolu s Němcem a řezničkem Toufara na výslechovou místnost. Byl břichem dolů, my tři jsme ho střídavě mlátili. Měli jsme ho všichni rádi. Takový s každým pohovořil a milej člověk, nabíj knížky nám půjčoval. Přikročil jsem k ostřejší formě výslechu, kde Toufar dostal napřed pár pohlavků a potom gumovým obuškem přes zadek a na šlapky. My jsme ho všichni jako milovali, jo, toho Toufara, že byl strašně příjemný a strašně hodnej. Do Valdic zcela mimo program přijel štábní kapitán Josef Čech. Vynadal Máchovi, že se s tím serou, zašel k Toufarovi do cely a tam Toufara zbyl. Toufar poté přestal vůbec mluvit, neodpovídá ani na pozdrav. Dodnes není jasné, co v roce 1949 pohyb křížku způsobilo. Historici se ale shodují na tom, že se v žádném případě nejednalo o předem připravenou provokaci státní bezpečnosti pomocí skrytého mechanismu. Vyšetřovatelům se totiž ani při snaze dodatečně vyrobit důkaz proti páteru Toufarovi nepodařilo křížek na oltáři v kostele rozkývat. Byl natočený propagandistický film, který v dějinách české kinematografie se říká, že nejvíce v kopiích film jdoucí v kinech zároveň, čili jakoby měl zasáhnout masové publikum. Papežská nunciatura přikazuje, Čihošť se stane poutním místem. A Šeptanda pracuje. Z koberce šlehaly plameny. Valila se oblaka dýmu. Žena omdlela. Člen SNB přisáhl na křížek a upadla mu ruka. Čihoštský zázrak je důkaz božího hněvu. Kříž se prý obrací k spásnému západu. Co, pane Doležale, vy říkáte tady na ten komunistický dokument, který vznikl o Josefu Toufarovi? Člověk se chvilku směje, člověk pak chvilku zmrazí. Je to totální lež a pro mě je to vlastně učebnice bolševické propagandy. Vyšetřování domnělého zázraku v Čihošti ukázalo, že celý případ cynicky nastražil farář Toufar. Květinami skryl primitivní mechanismus. Z jedné strany upevnil ke kříži péro, pružinu, která táhla kříž na jednu stranu. Z druhé strany připevnil ke kříži drátěnou strunu. Tuto strunu vedl od oltáře vedle drátu elektrického vedení na kazatel. Když sem přijdete do toho kostelíku, tak vidíte, že je to vlastně intimní sakrální prostor, velmi skromný. Zde je z každého místa všechno vidět. Takže lidé by viděli z kůru, z lavic, z předlavic, co dělá páter Toufar, co je na zdích a tak dále. Přikázání, zatímco levou rukou dělal gesta, pravou tahal za drát a hýbal křížem na oltáři. To, co se objevilo v propagandistickém dokumentu, sestrojila státní bezpečnost speciálně pro natáčení až později v Praze na vyrobené maketě. Ten vedoucí skupiny, nějaký Bokr se jmenoval, tak se mi říkal, no my jsme tam byli třikrát a nikdy se nám to nepodařilo a museli jsme to nakonec udělat na Bartolomějské pomocí makety. Jsme to museli nafilmovat, protože scénář filmu nařizoval, že to musí být. Když STB vezla Josefa Toufara do Číhoštského kostela ke zmanipulovanému pokusu o rekonstrukci zázraku, byl farář už téměř ubitý k smrti.
Právě tudy vezli estébáci v noci z 23. na 40. února 1950 po měsíci brutálních výslechů a mučení pátera Toufara na filmovou rekonstrukci do Číhoště. Josef Toufar jim při té cestě začal umírat. Tady se zastavili a žádali pana Hoskovce, aby jim dal kýpučil, kýbl s vodou. On zvědav, co se děje, tak za ním vyběhl a viděl, že v autě na zadním sedadle leží zhroucený a chropící Josef Toufar a estébáci ho tím špinavým hadrem omývali. Druhý den byl umírající Josef Toufar převezen k operaci do státního sanatoria v Praze. Růžena Kozlová tam tehdy pracovala na operačním sále jako instrumentářka. Pamatuju si, že měl ty modřiny přes stehna. No a myslím, že ani to břicho nevypadalo zrovna moc, jak si vábí. Jenom zelená voda. Jo, tekutina, zelená tekutina, no tak voda. Z poraněného břicha bylo potřeba nahromaděnou tekutinu odsát pomocí velkých roušek. Ty vody tam byl hrozně moc, to se skutečně nedalo odsávat jenom tou hadičkou, že jo. No, tak se to odsávalo, takže teda, jako když vezmu prádlo, že jo. Teď a zase další. 25. února 1950 Josef Toufar umírá. Jeho tělo je uloženo do hromadného hrobu v pražských Ďáblicích. Až po téměř půl století se pracovníkovi úřadu dokumentace vyšetřování zločinů komunismu Alojzi Ráskovi podaří dostat před soud tehdejšího nejbrutálnějšího vyšetřovatele Ladislava Máchu. Bývalý důstojník státní bezpečnosti Ladislav Mácha byl dnes odsouzen na 5 let do vězení za to, že v roce 1950 surově týral čihoštského faráře Josefa Toufara. Ten pak brzy po vyšetřování takzvaného čihoštského zázraku ve vězení zemřel. Domníváte se, že výroky o vině zazněly správně? Já se nic nedomnívám. Já to napíšu odvolacím soudu. To stále v naší zemi mezi námi budou lidé, kteří se nemusí zodpovídat, kteří se vysmějí a řeknou, to byly jakési omily, to byly třísky, když se kácel les. Rozhodně dlužíme pravdivé pojmenování událostí, ke kterým docházelo. Rozhodně dlužíme plnou pravdu, protože všechny zprávy v celku klouzají jenom po povrchu. Zabývají se vnějšími okolnostmi a nezabývají se hloubkou zločinnosti toho komunistického systému. Čím se liší ti, kteří se pyšní srpem a kladivem, od těch, kteří se pyšnili hákovým křížem? Nikdy jsem neviděl, že by alespoň z parku utrhli pampelišku a položili je na hrob svých obětí a řekli, odpusťte.